Ahoj kamarádi, tak tu máme novou epizodu kanálu Trend VR. Minule jsme si vyhlásili výsledky soutěže, která probíhala v průběhu celého srpna, takže už známe výherci, kteří získali smartphonový VR braille a společně s tou soutěží jsme si zahráli Edge of Nowhere, psychologický thriller z pohledu třetí osoby, který byl rozhodně zajímavý, takže jestli jste minulou epizodu neviděli, tak se rozhodně neváhejte podívat tady nahoru na odkaz. No a dneska se poněkud netradičně podíváme ne na hru, ale na interaktivní film s názvem Henry. Těch krátkých interaktivních filmů pro virtuální realitu vzniklo už několik, ať už je to třeba VR, což je příběh o šíleném robotovi, který nás na operačním stole pomalu po koustičkách rozřezává. Je to docela brutální. A nebo je to třeba interaktivní film inspirovaný Saint-Exupérym a jeho dílem Malý princ, jmenuje se to Rose and I, neboli Růže a já. A pozorujeme tam prostě malýho prince, jak je na své planetě, zalívá si svoji milovanou růži. No a nebo třeba Lost, který se opět zabývá tématem robotů. Je tam ztracená robotová ruka, která pobíhá po lese a hledá svého majitele. A je to prostě úplně něco jiného, než to, co známe z těch IMAXů a z těch různých jakoby rádoby 3D filmů, kdy se nasadíme takový ty stereoskopický brýle a ty předměty různý z toho plátna vystupují v nějakým jakoby 3D formátu. Ale tohle je prostě úplně něco jiného, protože my jsme opravdu přímo uprostřed dění. Můžeme se otáčet, můžeme prostě se dívat nahoru dolů, jak chceme, kdy chceme. Každopádně ten film, na který se dneska spolu podíváme, je zajímavý tím, že je dabovaný slavným hercem Elijahem Woodem a je to příběh o Ježkovi, který má narozeniny a pořádá nějakou narozeninovou party, ale z nějakého důvodu na ní nedorazí jeho přátelé. Takže to je jako příběh, který nás čeká, takže nemeškejme a pojďme se na to podívat. Once upon a time, there was a little hedgehog named Henry. Henry wanted nothing more than to find a friend. But he loved to hug everyone he met. And because of his spikes, everyone would run away. Or climb away. Or fly away. It's lonely being a hedgehog. Until, on the day of his birthday, he made a wish that changed everything. To je krásný domeček. Šišky. Je strašný. Hele, Beruška. Já chci taky takový domeček, to je hezký. Hele, tam už máme našeho hrdinu. Pány, jo, to je dort. To je jahoda se šlehačkou. To vypadá dobře. Ale sedí na mochmurce. Nemá žádný kámoše, kdyby to s ním slavili. Ale má Berušku, ale vlastně no, vidíš. Berucha jedna. Chudák ježek. Tajný přání. Ale že by se tajný přání vyplnilo.
Zazkoume další. Ne. Chudák. To je smutný. Chudák ježek. Ne, lidi, já se z toho rozbrečím. To snad ne. To není fér. Jak má na sobě kousky jahůdky. A co nějakého jiného kamaráda, třeba Ježka, ten by mu to určitě odpustil, že je takhle pichlavej. Co, on může získat nějakého jiného kámoše? To jsou teda kamarádi, takhle odletěj. Nekoukej se na mě takhle, já za to nemůžu. No vydá, ale že by. Želví krunýř, ne? Jakože se ho nasadí? Ne, přece nebude nasazovat želví krunýř. Kámo, želva, no to je chytrý. No jasně, to dává smysl. No vydá, žádný bodly nedostává. No vydá. And on the day of his birthday, with the help of some unexpected guests, Henry's wish came true. He finally found out that no one is too prickly to have a friend. To bylo hezký. Takže kamarádi, tohle to byl krátký film Henry, já doufám, že jste si to užili stejně jako já. Byl to skvělý, byl to úžasný zážitek a i když je to takhle kratučký, tak to ve vás zanechá opravdu jako silný emoce a zážitky, takže já se hrozně těším do budoucna, co všechno bude vznikat a kam se to dál bude posouvat. No a teď se mějte krásně, užijte si venku ty úžasné letní dny a zase příště další epizody. Mějte se, ahoj!